Mé jméno je Charlie, ne jako skytel, ale pořád Games Over a já vás vítám u pořadu, který se jmenuje Když Charlie hraje. Nebo ještě nevím, jak to nazval, něco v tomhle tom smyslu. Takže, dnes se podíváme na hru Sven. O co v tomhle pořadu půjde? Vždycky se koukneme na nějakou hru, ať už mi buď to poradí tebe, nebo na ní přijdu sám, proto jsem se jako rozhodl sám se na ní podívat. A je to hra, kterou jsem hrál, když jsem byl strašně malý a proto jsem takovýhle idiot. A je to celý německy, jo, takže tam nehledejte nic zajímavého. A já si myslím, že můžeme rovnou do hry. Takže... Spielen starten! Neboli chci hrát. Tyhle, play easy, no, tak tohle bude zajímavý. Tak, o co jde, to se hnedka dozvíte. Tady máme život, je to na čas. A musíme se pospíšit. Tak, a tohle děláme prakticky celou dobu. Musíte ji nazbírat co nejvíc, když mají nad sebou sluníčko, je to dobrý. Ne, penízky, ty jsem nechtěl, a i když ty se taky hodí. Já jsem umřel. Aha. Tak si to pamatuju krapet jinak. Takže z velkých vejšek nemůžeme padat. To je na prd. Takže když mají nad sebou sluníčko, tak jsou vstřícný a chtějí se se mnou milovat. Nechci být zprostej. A když nad sebou pak už mají mrak, tak to ještě jde, no, zkousnou to. Ale jak už tam je blesk a mrak, tak to už je konec. Hele, už jsem tam dělal mraky. Takže tohle je, otoč se na ní. Tak, fajn. Šup sem. Jo, tamhle už je cíl, ten křížek. Fajn, tak tohle by mělo být zatím jednoduchý. Pak se vám to... Ježišmarja, rychle, rychle, rychle! Tu musíme rozehřát! Tato očividně chce... Jedem, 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 jedem! Fuck yeah! Tak, poslední ovečka. Tak, skákali jsme na nějak na trampolíně. Co je tohle? Jo, tím se asi... Ne, co jsem tím udělal? Snad něco bych potřeboval. Tak, jump. A blížíme se do finiše. Super hra. Haleluja. Tak jo, high score, máme nějakých 9 stováků. Slušný. Leberstate drunken. Drucken. Dracken, nebo já nevím, já německy neumím, kde se učí německy. Já jsem to měl snad... Jenom chvilku. Jo, tím vypínám ten prout asi tou pákou. Je to tak? To snad ne. Ty vole, ovce hloupá černá. Jsem to nemyslel rasisticky. Teď jsem se trefil na tu plošinku, ne? What the fuck? A vůbec nevím, co jsou to ptáci vlevo, vpravo. Co se to děje? Já zničím. Ale no tak, mám poslední život, to nemyslíte vážně. Ta hra prostě se mnou nechce komunikovat. Ach jo. Mám jeden život, no tak umřu, že jo, teďka, ne? Super. Ahoj, ahoj, ty jsi asi její kamarádka Emily, no jej. Tak se koukneme tady za holkama. Ježišmarjo, tak tohle bude na dlouho. A no, tak. No a teď přijde to nejhorší skákání, to já to fakt nenávidím asi v této hře nejvíc. Proč mi skáčeš dolů? Dal jsem ti snad já takovýhle povel? Nedal. A už nám dochází sakra čas. Co jsem to vzal? Snad nějakou Viagru nebo... Něco v tom smyslu. Něco dobrýho prostě. Zatáhni za to, ježišmarja. 20 sekund, 20 sekund, já to nestíhám, pane bože. Ježiš, vypni to, pane bože, pane bože. Tak, oh. To je horor, to jo. Z posledních 7 sekund. Tak jo, už bych se... Je, já už jsem to dal, jo, takže... Se podepíšem.
No, to se tam nevejde. No, tak si všichni domyslete. Tak. 100% penízku 76. Great. Myslím si, že už bychom tam měli být nepřátelé, což by měl být pasák. A ovcí dokonce. A... Cože? A pes. No, teď už můžete vidět, že už jsou celkem naštvaný, já nevím proč. Proč? Co jsem jim udělal, to je možná tou zimou. Ne! Good job, Charlie, good job. On mi chodí sám, ale prostě Svene, ty debile. Jsem chtěl říct, prasa, ono to je ovce, ale. Ach jo. Tak a teď musíme počkat, než to přejde dolů, no, hurá. To ono se to nezdá, ono, tyjo, to už u ní začíná pršet, ty vole, to je špatný, to je hodně špatný. Proč, já nevím, proč mi spadnu dolů, prostě já to nechápu, jako, upřímně. To chce si fakt dělat, co chce, jako. Mě máš poslouchat, mě, já jsem tvůj pán. Když to zní divně. Nevadí. Tyhle, u nich už fakt če, kde byl to. Tak tohle budu muset odpracovat pořádně. Šup. Tak už jenom pár oveček a bude to dobrý. Na ty penízky já se kašlu. A tady ty má jenom jeden mráček. Tak to je dobrý, to je dobrý. Ježiš, tamhle ty už mají nad sebou blesky. To není dobrý. Upřímně, to je to nejhorší, co se může stát. No aspoň si to ukážem, protože... byste mi nevěřili, co se stane. Takže pokud se nudíte a chcete zažít prostě nějakou prasečinu, jako je tohle... Au! To bere to 10 sekund, což je hodně. Jo, to byl vlk? Ou. Oh. Jo, tohle ani ukládat nechce. To mám... Ne, to ne. Tak já se vrátím až tam. Tak jo, jsme zpátky, konečně. Takže se na to můžeme vrhnout. Nebo na ně dokonce. Já nevěděl, že si to můžu přetočit, takže jsem si to zahrál ještě jednou. Dokonce jsem osvobodil i toho červeného ptáka. A nevím, za to jsou asi jenom nějaký bonusový body. Nic víc. A on když padá z velký vejšky, jo, což už je, já nevím, asi metr. Ta ovce, tak prostě se zabije a nikoho to nezajímá. Tak jedem. Nazdar holky. Máte vdolky? Máte vdolky, je mi to jasný. Hele, zívej mi tady. Protože tohle by mohlo dopadnout špatně. Ty, já už jsem myslel, že zase umřu. Ale. Vlk. Pane bože. Rychle. Vlka nechcem. To je starý prase, já ho znám. Co on dělá s těma ovcema? A právě je dobrý, že vás to celkem překvapí, co se tam všechno může stát. Je to blbost, no. Upřímně. Že si vyberete nějakou hru, kterou byste chtěli vidět. Může být právě takhle starší, to se mi právě líbí. Že vlastně já si můžu vybírat i starší hry. Původně jsem chtěl natáčet Vietkonga. Ale pak jsem si řekl, že... Oh! Tak, teď jsem zaběhnul i ze psem. Uni! Tyba, já umřu, já ještě se zabiju a bude klid.
Jak to, že to nepřežiješ, prostě já to nechápu, ovce blbá, ty vole. No! Nic! Kašlem na to, jinak ty ovce už na mě byly pěkně nasraný. Takže, pokud se vám takovýhle pořad líbí, tak mi určitě dejte vědět formou palce nahoru. Pokud ne, tak samozřejmě komentářem. A pak teprve palcem dolů. A určitě mi pište i nějaký další nápady hry, které byste chtěli vidět. Určitě nechci točit Minecraft. V žádném případě. A hororovky, to jako... To by tam muselo být hodně lajků a u toho komentáře u nějaký hororovky, protože já hororovky přímo nenávidím. Třeba takový Outlast, ten bych si nedal asi. I když jsem už plánoval s jednou kamarádku, že bychom to pro vás natočili. Ona by hrála a já bych se pouze smál. Takže asi tak. Takže to je z mý strany vše. Koukněte se na moje facebookové stránky a u dalšího dílu. Čiii!